Dobrý den, všechny moc zdravím. Mé jméno je tedy Lenka Polachová, jsem tady za firmu Radit Consulting, která se zabývá životním prostředím, regionálním rozvojem, environmentálním vzděláváním. Já jsem vystudovaný geograf. Na projektech, na kterých jsme se v Moravskoslezském kraji podíleli, s náma spolupracovali také kolegové z Olomouce a ti se zabývali teda převážně biologickým hodnocením krajinným rázem. A já vám teda stručně představím naše zkušenosti s plánováním výsadby alejí v Moravskoslezském kraji, takzvanou dlouhou cestu k alejím, jak jsme to pracovně nazvali. Tak můžu vás poprosit o další slide. S kolegy jsme tady měli možnost se podílet na takzvané zelené revoluci v Moravskoslezském kraji, kdy ideou Moravskoslezského kraje bylo vysázet na co největší ploše nebo délce kolem silnic stromy, aleje. Byly vyhlášeny tři projekty, na které jsme se mohli podílet. Jeden z nich byl snížení prašnosti v okolí silničních komunikací ve vlastnictví Moravskoslezského kraje, a to v rámci podoblasti snížení emisí zátěže omezením prašnosti. Zde bylo navrženo přes 30 km silnic. Další dva projekty byly výsadba a obnova zeleně v okolí silničních komunikací ve vlastnictví Moravskoslezského kraje, a to v rámci podoblasti obnova krajinných struktur, kde bylo v obou dvou projektech navrženo přes 52 km silnic. Poprosím tedy o další obrázek. Moravskoslezský kraj spolupracoval teda se správou silnic, která navrhla úseky, ve kterých by se mělo sázet. A opět vás poprosím o další teda obrázek. Od správy silnic jsme dostali návrhy, které přišly v různém podobenství. Tady máme jeden z okresů Frýdek-Místek, který asi byl jakoby nejvíce přehledný, kde jsme teda mohli zjistit i parcelní číslo, kdy v ostatních okresech tak detailní přehled nám nedodali. Zprávy silnic vycházejí teda ze staničení, kdy pro nás bylo obtížné vůbec se k těmto mapám dostat, takže jsme navštívili vlastně všechny tyto zprávy a z jejich map staničení jsme sami vyhledali vlastně, o které úseky se vůbec jedná, a zakreslovali jsme si je do map, které jsme měli připravené. Z vlastní zkušenosti vím, že někde ten přístup k té výsadbě nebyl úplně jako nejšťastnější, moc jako velký zájem o tu výsadbu neměli, ale například právě v Moravskoslezském kraji zde byl pán velmi ochotný, měl z toho radost a hlavně apeloval na to, aby se sázely švestky. Můžu poprosit další obrázek. Takže poté, co jsme si vytvořili takové naše nějaké základní mapy, tak jsme všechny tyto úseky objížděli. Bylo pro nás důležité vůbec, jak ty úseky vypadají, zda je sklon svahu příznivý pro nějakou výsadbu, zda v okolí nejsou nějaké ploty, jo, nebo nějaká viditelná existující infrastruktura. A hlavně důležité bylo, zda je zde taky nějaká stávající zeleň, tedy poprosím o další obrázek, hlavně teda její kvalita a krajinný ráz. A výsledkem tady vlastně z těchto exkurzí byl jednoduchý zákres do mapy, detailní fotodokumentace a inventarizace stávající zeleně. Tady s tím vším jsme tady mohli potom dále postupovat k nějaké samotné výsadbě, tedy respektive nějakým dopravním technickým podmínkám, kdy jsme si určili, které zase, jo, jakoby nám už odpadly některé ty kilometry té zeleně, teda kilometry silnic, které nám správa silnic navrhla. Tak poprosím dál o obrázek. Kdy jsme se zase setkali s drobnou komplikací, protože všechny tyto úseky měly být ve vlastnictví Moravskoslezského kraje, což pokaždé neplatilo. Jak je třeba patrné na této katastrální mapě,
červeným je vyznačený úsek, který jde třeba jenom o pouhých 50 metrů, ale i to v rámci té nějaké plynulosti výsadby nám vlastně vytvoří díru a už to jakoby nedává jakoby ten význam v rámci toho krajinného rázu. Jednalo se teda o nějaký pozemek v osobním vlastnictví a tam by bylo velice komplikované to dále řešit s vlastníkem obcí a tak dále. Takže i takovéhle situace se nám stávaly. Poprosím o další obrázek. Důležitým aspektem byla šířka toho pozemku. Já bych řekla, že asi jeden z nejdůležitějších, protože právě v této situaci vypadlo více než polovina navržených úseků. A to tedy, že podmínkou bylo, že pozemek musí mít šířku minimálně 4,5 metru, aby se ten strom vůbec dal vysázet. A když jsme tedy už tady vlastně všechno tohle měli připraveno, tak to šlo dál k autorizované dopravní inženýrce, která nám vlastně navrhla možnosti výsadby z hlediska těch dopravně technických podmínek. Jak už tady bylo vlastně v přednášce přede mnou řečeno, jednalo se o nějaké výhledové trojúhelníky, oblouky, prostě aby ta silnice byla bezpečná. Takže opět nám odpadly určité úseky. Poprosím o další slide. Již na začátku, když jsme teda se vrátili z té terénní exkurze, jsme veškeré ty lokality, které jsme vybrali, sepsali a zaslali jsme žádost na stavební úřady a správce sítí, aby nám dali nějaké stanovisko k zda je výsadba v souladu s územním plánem a zda tato výsadba podléhá územnímu či stavebnímu řízení. A dále důležité bylo, jak tady už zmiňoval kolega přede mnou, právě to stanovisko správců sítí, zda na tom pozemku neleží nějaké optické kabely nebo nějaké elektronické sítě a podobně. Kdy jsme se opět setkali s mírným problémem, že ty stanoviska často obsahovala vyjádření, že zde možná něco leží, ale my o tom jakoby nevíme, takže doporučuji, aby došlo k vytyčení, tedy vykopání, a což prostě v rámci toho projektu nebylo možné. Tak poprosím o další slide. No, když jsme teda prošli vším tímto, tak dále opět nemohlo dojít k sázení na místě, kde se teda ta současná zeleň nacházela, protože šlo také o obnovu stromu, alejí, takže pokud to bylo možné, tak i z těch různých technických podmínek jsme stromy zachovávali, protože ta výsadba opět nová by nebyla možná, tak jsme se snažili jakoby co nejvíc stromů také zachovat a spíše je obnovit, teda docházelo k nějakým výřezům. Opět jsme teda ještě jednou řešili tu problému konfigurace terénu, protože se nám i stalo, že lidé si často ten pozemek, který měli jakoby před svým domem, přivlastnili a hrozně moc se divili, že tam potom něco chceme sázet, speciálně když to bylo takové jako výborné parkoviště pro jejich auta. No a v rámci toho projektu, kde mělo dojít ke snížení prašnosti v Moravskoslezském kraji, byl taky důležitý rozptylový model, který nám dělali kolegové vzduchaři, kdy šlo o to, aby právě ty stromy v okolí těch obydlí zachytávaly co nejvíce prachu, ale jelikož nám ty navržené úseky byly většinou v extravilánu, tak tady ten model moc nefungoval. No a aby toho nebylo teda málo, tak do toho přišel v loňském roce nový občanský zákoník, který dává možnost jakoby sousedovi, který je v blízkosti toho pozemku, aby si určil, zda mu výsadba toho stromu vadí, a pokud by mu to vadilo, tak musí být zase v určité vzdálenosti od jeho pozemku, což z těch našich 4,5 dělalo kolikrát potom 7,5 široký pozemek nebo 6,5 metru široký pozemek. No a když teda jsme se dostali k tomu závěru,
jestli vás poprosím další slide, tak z těch našich nějakých 90 kilometrů nám zbylo necelých 13 kilometrů, což je pro někoho možná spoustu, ale ono většinou se jednalo opravdu krátké úseky. A jak říkáme, že každý strom je dobrý, každý strom se hodí, takže nechci to samozřejmě vůbec zahazovat. Myslím, že ta práce má smysl, obzvlášť když ty aleje tady jsou s náma prostě od nepaměti, jak uvidíme na dalším obrázku. A tím bych asi skončila a děkuji vám za pozornost. Jestli teda máte nějaké dotazy? Já nemohu nereagovat. V podstatě to, co tady slečna prezentovala, tak to bylo součástí právě činnosti, která byla u nás taky prováděná. My jsme teda do toho programu prašnosti nešli, radši jsme šli do obnovy krajinných prvků, do toho dotačního titulu. A já bych tady právě navázal na to, že částečně se pozastavovala nad těmi problémy, ale i já jsem říkal, že je velice důležité na projektové dokumentaci, nebo na přípravě projektové dokumentaci, a zde bych zmínil i na zkušenosti těch lidí, kteří s tím pracují, protože mě trvalo několik let, než projektantky a řekněme projektant jeden se naučili vnímat tu silniční problematiku. Já mám problém, když se vyjadřujeme k některým dopravním stavbám, tak ty, já řeknu, zedníci si to nechají namalovat někým a nebo prostě nějakým projektantem, stavařem, a setkal jsem se, že namalovali svodidla dostávajícího březového stromořadí nebo ty problémy, jak jsem říkal, třeba mostky, propustky, je to malinká čára v projektu, ale výkopové nebo ty zemní práce k tomu jsou zase nějaké jiné, takže je velice důležité, aby tyto projekty připravovali lidé, kteří s tím mají zkušenosti a jsou schopni vnímat silniční problematiku, takže to bylo jenom na doplnění. Tady ještě někdo další? Díky. Já bych měl spíš dotaz teda, protože vidím, že jsou tu zástupci i správ údržby silnic. Co se týká vlastně majetkoprávních vztahů, pokud mám průjezdní úsek silnice zastavěným územím obcí, jak je to vlastně s vlastnictvím té vegetace v prostoru toho silničního pozemku? Tam jsem se setkal se dvěmi způsoby výkladů. Pokud je to v obci, tak to patří městu, ale na druhou stranu ten strom se nachází na pozemku té silniční komunikace, to znamená, měl by z druhé strany být tedy toho vlastníka té komunikace. Dělá mi to poměrně problémy v procesu projednání, když vlastně nevím, koho se dotázat nebo na koho jít s tou žádostí při řešení právě té problematiky vegetace v okolí komunikací. Tak jestli jste se třeba při vašem projektu s něčím setkali, nebo jestli by mi tady někdo odpověděl z pléna. Děkuji. Takže to, co se řešilo v rámci operáku, tak jsme zásadně byli v extravilánu. My teda aspoň v Pardubickém kraji držíme se silničního zákona, takže odmítáme tady výklad pana Jiřina Chotěbora na vlastnictví vegetace v průjezdních úsecích komunikace. Je to problém, který někde se s obcemi dohadujeme, někde se nedohadujeme. Já mám obavu, že teďka je jedno rozhodnutí soudu, o kterém jsme diskutovali tamhle v předsálí, že se může odevřít Pandořina skřínka, protože je obrovské množství kilometrů silnic, kde v minulosti naši předchůdci obnovovali nebo sázeli stromy na takzvaně silniční pozemek, kdy v silničním zákoně bylo uvedeno, že za vnější hranou příkopa je silniční pomocný pozemek. Potom v průběhu let se napsalo do zákona, že silniční pomocný pozemek se zřizuje, je-li ve vlastnictví vlastníka komunikace. A teďka už tam podle mě nějak vypadlo úplně, teďka si přesně nepamatuju, ale minimálně platí asi teda to, že se zřizuje jeli ve vlastnictví vlastníka komunikace. Tím pádem to, co se vysázelo před x lety, před,
před x lety v dobré víře na takzvaný silniční pozemek bez ohledu na vlastnictví, to znamená zejména před rokem 89, ale ještě i řekněme do začátku 90. let, tak se řada těchto stromů stane nějakým způsobem bezprizorní a já si myslím, že stále by bylo ještě lepší, kdyby se o to aspoň postarali silničáři, protože si myslím, že tam aspoň nějaké možnosti jsou a pokud by se to roztříštilo mezi drobné vlastníky nebo některé vlastníky pozemku, i třeba relativně velké, vys naše konkrétní zkušenost, tak ten úbytek zeleně může být ještě větší, protože tam už nebude vůbec žádný zájem třeba na její udržení. A ještě budu reagovat na ty pozemky, jak tam byla na ta mapička, že některé pozemky nebyly ve vlastnictví, řekněme kraje, což my jsme na tom obdobně, tak v jedné části jsme to řešili tím, že jsme tam sice vysadili stromy, ale byl to neuznatelný náklad, protože to nebylo na našem pozemku. Jo? Takže jsme to sice vysadili, ale nebylo to zahrnuto do toho projektu. Jo? A běžně se tohle to přesně, co tady bylo řečeno, tak v tom spočívá ta příprava projektové dokumentace a musí zahrnovat všechny tyhle ty kroky, které jsou ve své podstatě běžnou záležitostí takovéto projektové dokumentace, ať už při projektech z operáku, anebo při modernizacích silnic, ale bohužel ze strany té stavebně technické veřejnosti, tak pro ně to je problém, který mu nerozumí a snaží se tomu vyhýbat a neprovádět modernizace silnic spolu se stavebním objektem vegetační úpravy, protože to pro ně přináší problém. Takže děkuji za reakce. Aha, tak a pak ještě pan Chotěbor, ano. Tomu průjezdnímu úseku silnic v obce, napříč obcemi je tam s tím obrovský problém. Teď ještě teda díky metodickému pokynu ministerstva životního prostředí, tak to trochu eskalovalo a je tam zákon 13 silniční, říká něco jiného než 114, ale problém je tam hlubšího charakteru, protože v jednom i v druhém případě by muselo dojít ke změnám v zákonech. Jo, takže jedna i druhá strana prostě je tam opravdu legislativní obrovský zmatek a není to tak jednoduchá problematika.